but we can all agree that we are close as close can be. So it don't matter what it looks like, we look perfect to me. We got every kind of love and feel so lucky indeed. They can keep on talking, it don't matter to me. Cause we are family. Řekni jedinej důvod, proč bych ti neměl urvat hlavu. Co třeba malý kouzlo? A teď tuhle tu tušku nechám zmizet. A tada! No, a je pryč. Dejte si pozor. A jde mě co sejmout, jo! Jdem na to! Konečně! Jo! Neuhodil bys přece chlapa s brejlema. Au! Uhodil si chlapa brejlema. To je fakt mazaný. Jsem Eddie Merckx Junior! Jsem princezna Margaret! Jsem Namor! To bylo boží! Můžu se na něco zeptat? Jak to, že jste tak šťastný? Vás netrápí, že se blíží konec světa? Mám mu to prozradit? Pojď sem, pojď blíž. My jsme totiž úplně blbí. Ale i tak, to nemáte ani trošičku strach, co já vím, že nám hrozí smrt? Píp. Aha, lepra. Ne. Klik mi hvězdička. Tani do háje, tani do háje, tani do háje. Rybka? Rybka, vstavej, vstavej! A ne! Rychle, na vrchol sopky, máme na kolungy! Jak to, že spíš?